zisky společnosti vodovody a kanalizace jsou, tuším, někde kolem 3 milionů korun ročně, jestli mám pravdu, pane předsedo. Takže... No, jsou mezi 3 až 4 a je to takzvaný optimalizovaný zisk, protože naší strategií je opravdu dávat maximum financí do obnovy infrastruktury, což dáváme, že? A já se vás zeptám jinak, nebyl by problém udělat zisk 20 milionů, že? A zkuste mi odpovědět, co bychom s tím ziskem dělali, když ho nechceme vyvádět ze společnosti ven. Chtěli bychom se dneska hlavně bavit o tom, že rozhodnutím soudu bylo zrušeno usnesení valné hromady z roku 2006 o pronájmu Veolii, co k tomu vedlo a jaké eventuálně mohou být následky, nebo jaké to má výhody, nevýhody, jak dalece to, co následovalo po v podstatě zneplatnění valné hromady, jaké to může mít teoreticky důsledky. A představenstvo udělalo jedinou věc, že tedy pověřilo právníka společnosti, ať rozsudek prostuduje a podá odvolání. To je zatím všecko, co já vím tady k tomuto. No a důvod tady tohoto postupu byl ten, protože obdrželi jsme ze začátku jako zadlužená společnost celkem 230 milionů, dá se říct v tvrdých, jak se říká, na dřevo hotovosti, které se za dobu smlouvy ztratí do nuly. Momentálně ještě dlužíme 150 milionů korun, tato suma se samozřejmě s časem zmenšuje, že a to byl důvod, proč představenstvo zažádalo právníka, aby po prostudování podal odvolání, protože tím šetříme společnosti peníze. To je všecko, co já k tomu můžu říct, víc nevím. Já bych měl dotaz na pana Hanáka. Pane Hanák, co vás vede k tomu odvolávat se proti rozsudku, který jste nečetl? Co mě vede k tomu? Mě vede k tomu, že pokud by skutečně ta smlouva byla rychle zrušená, tak opravdu máme tam ten 100 milionový jasný dluh za peníze, které jsme dostali, jak se říká, na tvrdo, na dřevo. A každá doba snižuje tento dluh, který bychom byli samozřejmě povinni okamžitě zaplatit. Všecko. Takže důvody soudu vás nezajímají, proč to zrušil? Důvody soudu mě zajímají a zajímá mě na nich hlavně to, že samozřejmě jednou jsem u toho soudu taky byl, že nikomu nevznikla žádná škoda, a nikde se to ani neobjeví, ani koruna. Jestli se můžu zeptat jenom naposledy, proč nebylo zastupitelstvo informováno, že od roku 2006 probíhá soudní řízení. Já si myslím, že to nikdo z nás nevěděl. Když jsme majoritním akcionářem, nebo... No, hovořilo se o tom na valných hromadách a tam jsou akcionáři, no. Kdo tam chce být.
Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě, a proč s ní čas plyne jako voda? Proč ji nechávat náhodě? Není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.